Roztroušená skleróza je závažné neurologické onemocnění. Jehož jedním z hlavních problémů je velká variabilita nemoci. Co to znamená? Máme pacienty, kteří mohou mít i relativně mírný průběh, nicméně drtivá většina pacientů bez léčby končí se závažným neurologickým postižením. A to neurologické postižení může být téměř ve všech odstínech šedý, to znamená od lehkého neurologického nálezu až po velmi těžký neurologický nález, kdy pacienti nám končí během několika let těžce invalidní. My dnes nemoc neumíme vyléčit, stále nemoc neumíme vyléčit, ale umíme ji dnes poměrně dobře léčit. Problém ovšem je, že každému pacientovi musíme tu léčbu ušít na míru. Nemáme žádnou křišťálovou kouli, abychom hned na začátku vybrali ten správný lék. Pacienta vlastně od momentu, kdy k nám přichází, musíme začít velmi pečlivě monitorovat a při každé návštěvě se musíme pokusit říct, jaká je aktivita, jestli pacient odpovídá nebo neodpovídá na tu léčbu a v léčbě pokračovat nebo ji změnit. My se neustále učíme za chodu, protože bohužel ta data, ty informace nepřicházejí někde z nějakých renomovaných institucí, ale jsou tu data, která si v řadě případů musíme sami pozbírat. Proto je nesmírně důležité, aby informace, které my vidíme v té každodenní praxi, tak aby se nějakým způsobem sbírali dohromady a abychom je potom v nějaké ucelené formě mohli analyzovat a poučit se potom z nich. A k tomu slouží právě registr. To znamená systém sběru informací, kde každodenně v těch jednotlivých center desítky a stovky lidí zadávají všechny ty informace, které máme, protože to znamená, kolik máme pacientů, jak jsou pacienti staří, jakou mají tíži postižení, jaké berou léky. Velmi důležité je, jaké mají další onemocnění, které mohou ovlivnit průběh té nemoci, jak se daří našim pacientkám, které otěhotněly a celá řada dalších a dalších informací. Všechna tato data velmi pečlivě shromažďujeme a potom zase používáme nástroje, kterými data analyzujeme a učíme se z toho, abychom pro ty nové další pacienty mohli v jejich cestě pomoci a adekvátně léčit. V České republice toto již sedmým rokem zřizuje registr REMUS, jehož zřizovatelem je nadační fond Impuls a je velmi důležité, aby všichni pacienti se zapojili, protože nakonec ta data slouží především zase zpátky pacientům, abychom jim mohli správně nastavit léčbu, abychom mohli správně poradit. Ještě bych chtěla zdůraznit, že to není jenom o lécích. Samozřejmě ty léky jsou klíčovou součástí naší péče, ale druhou součástí zcela adekvátní je celková péče o zdraví a zdravý životní styl. Protože i kdybychom měli zlaté léky a léky, které budou stát miliony, tak pokud pacient sám se nebude starat o svoje zdraví a bude se ho systematicky a cíleně ničit, nám už se toho moc nepodaří. Takže zcela zásadní význam má výživa, se kterou budeme poradit, zcela zásadní význam má, aby lidi přestali kouřit, aby se starali o všechny další přidružená onemocnění, která se mohou vyskytnout, to znamená vysoký tlak, vysoký cholesterol, cukrovka a tak dále. Aby od počátku té nemoci cíleně začali se starat o svoji kondici, to znamená cílená rehabilitace, kterou také velmi rádi naši fyzioterapeuti poradí. A v neposlední řadě je to i dobrá psychická pohoda, protože ten psychický stav velmi významně ovlivňuje. Takže toto jsou všechno informace, které my už nyní buď to sbíráme, anebo se připravujeme na to, že je budeme přidávat do registru a my vám slibujeme, že s nimi opravdu pracujeme velmi pečlivě a všechno, co se dozvíme, tak se zpátky přinášíme do toho reálné praxe, abychom byli schopni našim pacientům.